Ahoj, já jsem Petra a vítám vás u dalšího dílu knižního podcastu Zazí v metru. A dneska vám chci doporučit žhavou novinku, která vyšla koncem března v Hostu. Já už jsem ji tady avizovala několikrát, ale nakonec se to vydání asi dvakrát, myslím, posouvalo. Nicméně, nakonec se to povedlo a dvojromán od Jana Němce a Jany Šrámkový s názvem Byt konečně vyšel. A já jsem se na něj strašně těšila. Pro mě osobně to byl absolutní highlight celý jarní knižní sezóny. A tohle velké očekávání se naštěstí proměnilo ve velké nadšení. A z toho mám teda obrovskou radost, protože zatím se teda v letošním roce několik mých velkých očekávání bohužel proměnilo ve velký čtenářský zklamání. Tak tady se to naštěstí nestalo. Byt se mi líbil strašně moc, takže se vám ho dneska pokusím trochu přiblížit a doufám, že budete mít chuť si ho sami přečíst. Ještě než se dostanu k Bytu samotnému, tak vám řeknu něco o mým aktuálním čtení, který se do samostatného dílu nedostane, protože já jsem z něj tenhle měsíc spíš tak trochu unavená a zklamaná než nadšená. A z knižních novinek nebo knižních těšení tu pro vás dneska nic nemám, protože všechny očekávané novinky, na které jsem se těšila, už jsem vám avizovala v minulých dílech. Co se týče těch zklamání, tak za prvý, já jsem se strašně těšila na knihu Jak ulovit malou štiku. Jejímž autorem je finský spisovatel Juhani Karila. A podle recenzí to má být poťouchlej příběh o lásce protkanej laponskou mytologií. Já jsem z mnoha stran slyšela samý superlativy typu kniha roku a podobně, ale teda musím říct, že mě to vůbec nechytlo. Ani na začátku, ani na konci, jak některý recenze slibujou, že vydržte a na konci je to fakt dobrý. Nic. Mě to prostě úplně minulo, ale asi o 1000 světelných let. A pod tou mytologií si vůbec nepředstavujte žádný tajemno. Jo? Já jsem si totiž představovala něco na způsob Kateřiny Surmanový, která například pracuje strašně dobře se slovanskou mytologií ve svém thrilleru Šepot z lesa. Jenomže tady v tom Karilově textu se to hemží různýma rarachama, který dělají postavám na schvály, bludimonama, démonama, který se převtělují do lidí a do zvířat. A na mě vám to prostě bylo nějak moc. Já jsem dokonce často uvažovala, jestli to s ohledem na počet těch nadpřirozených postav a různých skřítků a poťouchlíků není spíš pohádka pro děti, jo? Ale zase pro děti to možná obsahuje až moc dospěláckých témat. Já myslím, že děti by to teda vůbec nebavilo. Navíc recenze nebo anotace, teď teda úplně nevím, uvádějí, že je to jazykově vybroušený dílo, jenže ono je to napsané spíš nějakým dialektem, ze kterého teda v překladu vzniklo něco jako podivný moravský nářečí, takového naopak dost nevybroušenýho a hrubýho ražení, protože se tam používají výrazy typu eném, čovek, taridlens a podobně. Takže vybroušený mi to teda úplně nepřišlo. Je mi teda líto a mrzí mě, že jsem si neodnesla tak silný čtenářský zážitek jako někteří jiní, ale vlastně si ani neumím představit, v jaký životní etapě by mi tohle panoptikum různých skřítků mohlo případně sednout líp. No. Já myslím, že teda spíš v žádný. Takže jsem si hned potom chtěla spravit chuť novinkou od Pavly Horákový. Jmenuje se to Okno na západ. V předminulým díle jsem tady o tom taky mluvila. Anotace uvádí, že je to román o generaci Husákových dětí, o tom, jak se vypořádali se změnou doby, ale bohužel já jsem teda byla zklamaná, protože podle mě to román není. Je to spíš jakýsi podrobný a hodně pečlivě vypracovaný kalendárium, který hodně zabrnká na nostalgickou notu těm, kdo si tyhle ty věci ještě trochu pamatujou. Já jsem 80kový dítě, takže mě se to týká. Já jsem spoustu těch věcí, co byly v tom textu, zažila. Takže jo, musím říct, že na začátku mě to chytlo takovým tím háčkem. To si pamatuju, nebo takhle to fakt bylo a já už na to úplně zapomněla. Jenomže postupem času jsem se začala sama sebe ptát, kde je vlastně nějaký ten příběh, který to všechno drží pohromadě. A já jsem ho tam bohužel nenašla, nebo byl tak strašně slabý, že bych skoro řekla, že tam ani není. Přestože tam autorka vytvořila 2 odlišné postavy, Davida a Martu,
kteří vyprávějí svýma dětskýma očima, jak se na konci těch 80. žilo. A pak nám je krátce ukáže ještě v současnosti, někdy ve věku kolem 50. Tak vlastně podle mě tahle ta linka není dost silná, aby to držela pohromadě. Přijde mi to spíš jako nějaká beletrizovaná encyklopedie života v socialismu, která si vytyčila za cíl nezapomenout vůbec na nic. Takže přijde řeč na Tuzex, na Cčka, na Vitacit, na sběr surovin, na podomácku kopírovaný kazety, nebo třeba na to, jak si děti hrály, jak oblíbenou zábavou bylo zvonit na cizí zvonky a pak utíct, že jo? Nebo volat na cizí čísla a dělat si z lidí srandu. Já si to pamatuju moc dobře. A nebo taky třeba, co se v té době četlo za tisk, co hráli v rádiu nebo v televizi a tak dál. Určitě je zatím spousta pečlivý práce, ale já bych to spíš než do beletrie zařadila do populárně naučné literatury. No a do třetice tu mám zklamání audioknižní a tím je Svět podle Garpa od Johna Irvinga. To vyšlo v audiu nedávno, někdy ke konci loňského roku, myslím. Nicméně samozřejmě je to klasika, že jo, poprvé to vyšlo v roce 1978, jestli se nepletu. A já asi chápu, co se na tom ostatním líbí, že je to značně feministický, otevírá to témata sexuální identity, sexuálního násilí a další důležitý témata, které byly aktuální tehdy a zůstávají svým způsobem aktuální dodnes. Ale mě to vůbec nebavilo. T.S. Garp je takovej velmi afektovaný spisovatel, nemoc úspěšný, ani moc dobrý, to si řekněme na rovinu. Je to poměrně velký a bezskrupulózní sukničkář se spoustou protivných zlozvyků a obsesí, ale jakmile po letech jednou podvede manželka jeho, tak to si potom Garpíček líže rány jak na kopnutý kotě. Ten román je navíc protknutý spoustou Garpových povídek, což tak trochu trhá celek na samostatné fragmenty. Ale dohromady to taky moc dobře poslepovaný není, mi přijde. No. David Novotný, který to čte, se strašně snaží. On je fakt dobrý a poslouchat ho je obvykle radost, ale je mi líto. Svět podle Garpa prostě ani David Novotný nezachránil. Já už se s tím hrozně trápím asi měsíc. Jo, slyšíte dobře, já to opravdu poslouchám už víc než měsíc. Žádnou jinou audioknihu jsem během března neposlouchala. Ono to taky má asi 24,5 hodiny. A tak si možná říkáte, proč to teda poslouchám, že jo? Ale já jsem si to dala proto, že Garp je poměrně velká klasika. A já jsem ho nikdy nečetla a až doposud jsem vůbec netušila, o čem to je. Takže já jsem to pojala jako dohánění školní klasiky. A sice se tím tak trochu protrápím, ale už navždycky budu vědět, o čem Svět podle Garpa je. A to mi za to stojí, protože v papíru bych to určitě nedočetla ani do půlky. To vím na tuty. Tak, to jsem vás teďka zavalila tím horším z mýho čtenářského března a začátku dubna. A teď si spravíme chuť tím nejlepším. Jan Němec je český novinář, redaktor a spisovatel. V roce 2007 debutoval svou sbírkou První život, ale širšímu publiku jsou určitě známější jeho romány Dějiny světla nebo Možnosti milostného románu. Ten teda velmi doporučuji vaší pozornosti. Jestli jste Možnosti milostného románu ještě nečetli, tak si to dejte. To je vynikající kniha. A krátce poté, co vypukla válka na Ukrajině, vyšla Janu Němcovi v hostu sbírka povídek s názvem Liliputin a ta je teda taky hodně dobrá. Já mám moc ráda jeho styl psaní. Líbí se mi, jak pracuje se slovama, jaký používá metafory, netuctový a trefný a tudíž jsem se na ten jeho chystaný román Byt strašně těšila. Už právě od podzimu loňského roku, kdy měl vyjít poprvé. To, že je to dvojromán, který napsal Němec ve spolupráci s Janou Šrámkovou, to jsem brala jako takovej vedlejší detail, takový jako trochu nutný zlo, shame on me. A hnala jsem se vlastně jenom za tím, že budu zase číst Němce. No a teď teda ani nedokážu vyjádřit, jak strašně moc jsem se spletla.
Jana Šrámková totiž vůbec není žádný neznámý jméno. Už za svoji prvotinu novelu Hruška Dottyr získala v roce 2009 cenu Jiřího Ortena. Na databázi knih má tahle ta knížka 84% a má moc hezký recenze. Já myslím, že by mě teda určitě mohla zajímat a ty recenze na databázi knih mě nalákaly, já si to asi přečtu. Jana se taky věnuje literatuře pro děti. Za knihu Fánek hvězdoplavec dokonce získala v roce 2023 Magnézii literu. A můj syn nedávno četl v rámci povinné školní četby knihu Tonda, Slávka a kouzelné světlo. Jejíž autorkou je právě Jana Šrámková a líbilo se mu to tak strašně moc, že nás pak doma všechny donutil se na to podívat v televizi, protože tahle ta kniha se dočkala filmové adaptace. Najdete to na Netflixu a já jsem strašně ráda, že jsem se k tomu takhle oklikou dostala, protože je to strašně hezký animovaný film s takovou půvabnou uměleckou animací. Vůbec žádný Pixar. Moc vám to doporučuji. A já jsem si vlastně až díky knize Byt tuhle autorku vyhledala na internetu, dala jsem si vlastně 5 a 5 dohromady a došlo mi, že Jana Šrámková je teda velmi zajímavá osobnost české literární scény. No a tihle dva spisovatelé, Jana Šrámková a Jan Němec, napsali román ve dvou. Každý má v knize svoji půlku a v příběhu svoji postavu. Jan napsal Danielovu část, Jana zase tu Zuzaninu. A marketing teda označuje tuhle knihu za experiment, jo, ale já vlastně moc nevím, v čem by ta experimentálnost tak úplně měla tkvět, protože nový koncept to není dvojrománů, už tady pár vyšlo. Já jsem si teda na tohle téma nedělala žádný rešerše, ale takhle z hlavy na první dobrou mě napadá, že jsem to poprvé zaznamenala u Patrika Hartla v románu Okamžiky štěstí a potom v knize Kdyby od Simony Votyový a Sabiny Voty. A jsou to vlastně většinou ty samý příběhy viděný perspektivou různých postav. Jakoby, že každá část té knihy je perspektiva jiný postavy. A čtenář se může rozhodnout, z které strany bude knihu číst, takže se vlastně svým způsobem tak trochu stává i tvůrcem toho příběhu. Já totiž věřím tomu, že pořadí, v jakém si ty jednotlivé části knihy přečtete, může docela zásadně ovlivnit váš celkový dojem z knihy. To, jak vnímáte postavy, nejenom hlavní, ale třeba i postavy vedlejší a jakou celkovou atmosféru pro vás bude to vyprávění mít. Napadá mě vlastně jenom jedna věc, ale to je teda spíš experiment technický než literární, a totiž to, jak je udělaná sazba té knížky. Běžně jsou dvojromány udělaný tak, že jedna část příběhu je z jedné strany knihy, druhá z druhé strany knihy, no a někde uprostřed se potkají. Jenže v románu Byt jsou tyhle ty dvě části do sebe vrostlí stránku po stránce. Jedna část příběhu je na jedné straně listu, druhá část je na druhé straně listu. Přičemž ale teda musíte knihu otočit, abyste mohli číst tu druhou část, takže se vám nemůže stát, že se ztratíte nebo že si ty příběhy omylem namixujete, to se nebojte. Ale může se vám stát jedna kuriózní věc, protože čtete prakticky jenom vpravo, na to si teda hodně rychle zvyknete, ale já jsem vlastně i po dočtení Bytu měla nějakou chvilku i u další knihy tendenci ty levý stránky přeskakovat a číst jenom vpravo. Já teda myslím, že fyzická podoba knížky se hostu hodně povedla a je dost povedená i graficky, takže za tohle teda opravdu tleskám. A jestli jste z Prahy a máte večer 16.4. čas, tak se zastavte v kulturním centru DOX, protože od 19 hodin bude ve vzducholodi Gulliver probíhat křest a diskuze ke knize Byt. No a 24.4. se potom bude křtít v Táboře od 18 hodin v Jednotě. Tyjo, tam chodila Zuza s Danem, tak ona, ta jednota fakt existuje. Dvě hlavní postavy, Daniel a Zuza, vstupují do příběhu jako úplně cizí lidi ve věku zhruba mileniálů, jestli se nepletu. A přestože se neznají, tak sdílejí společný byt v Táboře. Každý z nich si žije svůj vlastní život. A v tom bytě se míjejí. Ona v něm tráví pracovní dny, on víkendy, domluvili se nějak na pravidlech úklidu, nákupů a na dalších praktických věcech, aby se navzájem moc neobtěžovali. A takovou asi nejzřetelnější stopou po přítomnosti toho druhýho jsou lístky, na který se píšou takový provozní běžný vzkazy.
Ale pokaždý tyhle ty vzkazy doplnějí nějakým půvabným palindromem. To je věta nebo slovní spojení, který se čte odzadu stejně jako odpředu. Například mi utkvělo v paměti Kuna nese nanuk. To je super. Já jsem teda absolutně netušila, že palindromů existuje tolik, kolik jich najdete v téhleté knížce. A naprosto mě to ohromilo a hrozně to vyzdvihlo celkovou poetiku té knížky. Možná si říkáte, proč takovýhle nezvyklý uspořádání bytové situace. Samozřejmě je to z finančních důvodů. Ten byt je Daniela, ten ale pracuje v Praze a do Tábora se vrací jenom na víkendy kvůli osamělému a nemocnému otci, který ho navštěvuje. A protože je to pro něj finančně náročný utáhnout jak byt v Táboře, tak ještě k tomu pronájem v Praze, tak se rozhodne táborský byt pronajmout na všední dny někomu dalšímu. No a ku podivu se najde člověk, který je schopen na víkendy byt uvolnit. A je to právě Zuza. Bytová situace ale určitě není jediný motiv, se kterým autoři v tom textu pracují. Danielova část se hodně zaobírá mezigeneračním střetem otec a syn a má takový lehce intelektuální ladění. Na druhou stranu Zuzanina půlka řeší hlavně mizerný sociální status matky samoživitelky a samozřejmě s tím související vyčerpání a úzkosti z budoucnosti a tak dále. A to její vyprávění příští jak opřekot v takovým zběsilým myšlenkovým proudu. Zdánlivě nekoordinovaně střídá lyriku s epikou, ale výsledek teda stojí za to a je mimořádně působivý a emocionálně silný. A navzdory očekávání mě text Jany Šrámkový vtáhnul snad ještě o něco víc než ten od Jana Němce. Já jsem to četla v pořadí Jana a jsem s touhle volbou teda hodně spokojená, protože mám pocit, že kdybych zvolila opačný pořadí, tak bych možná měla potíž se do té Zuzy právě pro její divokost a pro takovou trochu ezonáturu včíst. Takže on mi ten Jan, respektive Dan, tak trošku předžvejkal a já už jsem potom s tou Zuzou neměla takový problém. Naopak mi byla docela dost sympatická. No a obě linky, jak Daniela, tak i Zuzany, spojuje motiv péče o starého člověka, zatímco jeden se téhletý povinnosti s velkou chutí zbaví jako obtížného balíku, tak na druhýho dopadne jako taková nepříjemná povinnost, kterou pod tlakem určitých okolností nemůže odmítnout, k tomu nebudu prozrazovat nic víc. Nicméně nakonec v tom najde určitý zalíbení nebo přinese to určitý obohacení sociálních vazeb a vztahů. Celá ta kniha má lehce feministický nádech a já jsem si na Danielově lince docela zřetelně uvědomila, do jak prekérní situace se můžou muži z generace mileniálů dostat. Protože dnešní společnost po nich naprosto samozřejmě chce, aby nebyli kreténi, aby zapomněli na sexismus a aby byli empatický. Jenomže, co když je od dětství vychovával někdo jako Danův táta? To je totiž prototyp 90kovýho macho podnikatele, který byl zvyklý svůj sociální status měřit výhradně počtem koní pod kapotou, nebo pak případně počtem sekretářek, který v kanceláři poklátil. Vždycky tvrdil, že chlap si bere, co chce a umí si to vždycky zařídit. No a to jsou hodnoty, které vštěpoval Danovi celý život. A podobný naladění charakterový od něj prostě vyžadoval. Jenže Dan teda po svým tátovi takhle ostrý lokty nepodědil, což potom dalo otci určitý důvod pociťovat ze syna zklamání a dával mu to taky patřičně znát. Ta postava táty je v tomhle ohledu možná trochu vyextrémovaná, ale já si myslím, že to možná byl i záměr, protože tenhle ten ostrý kontrast životních hodnot fakt zřetelně ukazuje silný mezigenerační třecí plochy, které můžou přinášet do rodinných vztahů celoživotní traumata. Tak, tím jsem asi vyčerpala všechno, co jsem o knize Byt chtěla říct. Ještě bych řekla, že teda byt si mě získával postupně. Nebyla to taková ta láska na první dobrou. Některé nuance, ať už vztahový nebo dějový, mi došly třeba až po dočtení. A ještě docela dlouho to ve mně rezonovalo a doznívalo i po té, co jsem knížku dočetla.
Nejsem si teda jistá, jestli to bude kniha pro každýho. To bych si netroufla tvrdit, protože ona to není žádná přímočará oddechovka, ale pokud patříte k těm čtenářům, který neváhají jít v interpretaci příběhu trochu pod povrch a nevadí jim číst poetiku mezi řádky, tak já myslím, že se vám to bude moc líbit. Tím bych teda dnešní epizodu o knize Byt uzavřela. Snad jsem nezapomněla na nic důležitýho. Ještě připomínám, že tuhle neděli 13. dubna o půlnoci končí anketa o nejlepší epizodu podcastu. Takže máte ještě pár hodin, kdy můžete hlasovat a z účastníků ankety budu potom příští týden, nejspíš asi ve středu 17. dubna, ale to bych vám ještě upřesnila, budu losovat výherce vybraných knih, o kterých jsem v minulých epizodách mluvila. Anketu laskavě podpořili nakladatelství Host, Argo a Paseka, kterým tímto moc děkuju za poskytnutí cen do slosování. Takže máte ještě pár hodin na to, abyste se zúčastnili a získali možnost vyhrát jednu z těchto skvělých knih. Odkaz na anketu najdete v popisku pod podcastem. Tak vám děkuju, že jste doposlechli až do konce. Moc si vážím vaší podpory a těším se na slyšenou v příštím díle za 14 dní. Mějte se moc krásně a čtěte dobrý knížky. Ahoj.